Koukej, koukej, Johanko, jak tady nasněžilo. Okýnka toho domečku už vůbec nejsou vidět, jsou tam někde dole, nebo to je studola. Hele, a já ti něco zase ukážu. Víš, že já tě mám rád, jo? Takže já na tvou počet zase... No tak. Udělám sněhový koule, jo? A jak tě mám rád, jo? Tak normálně... Ti slibuju, jo? Že trefím vedle té kamery, jo. Koukej na to. A jedna koule a druhá koule a třetí koule a čtvrtá koule a pátá koule a šestá koule a sedmá koule, nemůžu to trefit, nějak, osmá koule, všechny ty koule lítají vedle, musím jít blíž, a devátá koule, a desátá koule, a jedenáctá koule. Ty moje zlato, trvalo mi to 11 koulí, než jsem to trefil. Tak vidíš to, ale přesto... Rád pro tebe jsem to udělal. Tak ahoj.